Interakce, akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak, opět krásný podvečer. Vážení posluchači, koukám, že venku je ještě vidět. Ještě je tam takové šero a to je už sakra velký rozdíl proti tomu, co tu bylo před Vánoci, že? Když byla za 5 minut 4 hodiny, čili ve 3:55 již byla tma. Takže se nám úspěšně prodlužujou dny, snad bude stoupat i takový optimismus, taková euforie, protože to světlo a to sluníčko opravdu na nás působí velmi, velmi dobře. A pokud je pořád tma, tak je to trochu průšvih. To je jenom tak, že jsem viděl, že venku ještě je tak trochu vidět. Dnes tu máme opět interakci v akci po 14 dnech, kdy jsme tu měli před 14 dnama jsme tu měli interakce v akci a bylo to s panem Luftem a bylo to o 5G sítích. O tom, jak je to nebezpečný či ne. Měli jste se možnost vyjadřovat. Samozřejmě, že tady byla velká debata okolo toho. No, je to opravdu velmi těžké. Z mého pohledu je to opravdu velmi, velmi zajímavá situace. Neboť jako technik bych řekl, že to vlastně se nic neděje. Jo, že to tady bylo vždycky nebo poslední dobou vždycky. Ale na druhou stranu toho nebylo tolik, toho záření elektromagnetického, to je pravda. A nebylo to na tak vysoké frekvenci, které má úplně jiné účinky, než to na té nižší. Na druhé straně jako technik si řeknu, no tak nic se neděje, prakticky asi je to všechno v pořádku, ale podstatně větší vliv samozřejmě to bude mít na to, co to bude umět. Čili na to šmírování a podobné záležitosti, na to, jak budete totálně pod vlivem těch, jak se říká, chytrých věcí nebo těch internetu věcí, to znamená všechno, co bude napojené na tuto síť, tak vás bude špehovat nebo nějak ovlivňovat nebo cokoliv s vámi dělat. A v tom já vidím teda podstatně větší průšvih z hlediska zdravotního, protože to budou věci, které určitě nebudou prospívat minimálně tomu duševnímu zdraví, protože být neustále sledován na každém kroku, na každé situace takzvaným velkým bratrem, to opravdu není nic příjemného, i když člověk by řekl, když nic špatného nedělá, takže vlastně se nic nemůže mu ani stát, jenomže problém je v tom, že stát si vymýšlí neustále nové a nové příkazy, nařízení a podobné záležitosti ve spolupráci samozřejmě s různýma těma biskama a podobnýma institucema, kteří jdou tvrdě především proti lidem, jako jsme my, vy a všichni, co nás poslouchají, protože to je to, co se jim nelíbí samozřejmě. To je jasné, to je to, co člověka a jeho vědomí osvobozuje, to, co děláme my. A to oni nemohou v žádném případě vystát, aby něco takového dopustili. No a k tomu už jim budou sloužit právě ty různé zařízení, ty internety věcí, co tam všechno je, všechny ty mobily a já nevím, každá kamera, prostě každá lednička, každý, já nevím, cokoliv, všechno může prostě být to chvilku zapnuto na špehování, odposlech a podobně. O tom ani nemusíme vědět a přesto budou schopni nás prostě tímto způsobem jak si sledovat, co děláme, co říkáme a tak dál. No, čili toto je velmi špatně. Jo, kdyby takovýto systém byl opravdu naším systémem, to znamená, aby sloužil nám jako občanům, poctivým občanům, tak věřím, že by to bylo všechno naprosto v pořádku. No a teď volá ještě Česmír a ten si nikdy nenechá, a protože máme interakci, tak to musím vzít, ten si nikdy nenechá Česmír ujít takovou tu nahrávku. Tak Česmíre, co k tomu chceš ještě povědět? No, chtěl bych k tomu říct, prosím tě, podívej se na Japonsko.
Tam je už 8. a 9. pásmo, všechno dané telekomunikacím. A co se tam děje? Je to tam protkaný vším, všechno, jo. Takže podívejme se do Japonska, jak to ovlivnilo Japonsko, jo. To znamená, jsou tam sledovaní, mají tam ty ledničky už dávno, protože my nejsme na takový úrovni v té elektronice a koupě, rozumíš mi, jako, co toho mají všichni Japonci. No a stěžuje si Japonsko, zatím tam neslyším od toho stěžování nic. Takže bychom měli porovnat. Jo, víš, ono, Čestmíre, stěžuje si. Oni prostě můžou si takový ty totálně zotročený lidé potom nějak stěžovat už a navíc oficiálně, byli by někdy slyšet? Asi těžko. Možná je třeba uvažovat i takto. Až nebudeš moc si ani stěžovat, no tak si ani stěžovat nebudeš. No nevím, tak Japonci to takhle mají tam, nebo já nevím. No, to já taky nebo, nevím, ale třeba... To, no vidíš to. Ale... Já jenom říkám, to jak jsem ti řekl, hele, zákonem je dovolená taková úroveň. Česmíre, neřešme toto, neřešme toto. Jo, jako jde opravdu o to, že pokud budeš tak zotročen tím systémem, tak pod vlivem, tak už si ani stěžovat... A když jsme zotročeni už ne tím systémem, když jsme zotročeni už normálním, který tady existuje, to už si musíme uvědomit. Ještě pořád máme možnost, pořád máme možnost občas něco říct a něco projde ven a opravdu si jako můžeme stěžovat. Ale ty víš dobře, co se děje v Číně, že tam jsou tak sledovaný a že už si ani vlastně stěžovat nemohou. Proto nemůžeš argumentovat s tím, že si tam někdo nestěžuje. Ano, nestěžuje, protože nemůže. To je vše. Jo, takže nikdy nemůžeš vidět, jak to je, ale uvědom si to, skutečně si to, já si myslím, že to každý dokáže představit, co to může všechno sedět. Vždycky proti je vždycky proti. Vemeš tady Čínu, vem Japonsko, vem Rusko, vem Kanadu, jo, vždycky, je to stejný, jako, jo, jako když tady řekneme, proč nás tady usměrňují, že jsme levičáci, pravičáci, proč nám tady dávají, že máme vétáme, někdo má ODS, tohle, ať si to tady dělají sami, ale lidi mají být pro lidi. Jo? To ostatní, to je navíc jenom, aby se to tady furt diskutovalo a byli jsme normálně zavřeni něčím jiným. A rozumíš, strany by neměly být, podívej, porušili jeden zákon, druhý, třetí, čtvrtý, ale už z toho motáš... Říkám, musíme se starat o lidi. No. Já vím, že všechno ze vším souvisí, ale teď už tady motáš mnoho věcí dohromady. Nevím, ale ty tady zase řekneš Čínu. No vidíš, já ti říkám Japonsko. Tak Japonsko je teda už tak udělaný, že vlastně si tam nemůže teda nikdo stěžovat, nic se neděje, ale oni furt žijou, nepadají, rakovina se tam nezvýšila, jo, a přitom jsou už šestým a sedmým pásmem. Asi nemáš pravdu, protože tam se rakovina zvýšila, ale mohlo to být třeba Fukushimou. Ano, a tam se velmi zvýšila. No, to je vlastně velký problémy, no ale taky to nevíš vlastně, vidíš to, taky to nevíš. No, taky si někdo nestěžuje. My nevíme nic, protože máme málo informací. Taky si někdo nestěžuje. No vidíš to, ale až to tady bude všechno špehovat, až tady opravdu budeš mít doma, já nevím, mikrovlnce, mikrofon, prostě v jakýmkoliv zařízení tam už je mikrofon, jestli je to bude napojený na síť ten mikrofon hezké velikosti špendlíkové hlavičky, absolutně nikdo neví, no, že tam něco takového je. Podívám se dovnitř a koukni se teda, jestli tam ten mikrofon je. To ani neuvidíš. Máš zase aplikace, které ti zjistí, jestli máš v místnosti mikrofon, jestli tam máš kameru, jestli tam máš tohle. No tak to uděláš. Jo, no. Dobře. Ne, já jsem nechtěl to takto rozvíjet, jo, protože Dobrý, ale povíme vám, dál. Toho 22. si setkáme a pokecáme ještě víc. Le. Dobrá, 22. vidíš, čau, to musím tam taky pustit. Já to nechci. Musím tam pustit pozvánku taky, protože ano, 22. setkání, takže přihlašujte se všichni u nás na stránkách www.svobodny-vysílač.cz. Potřebujeme to vědět z hlediska toho, aby jsme věděli, kolik vlastně máme objednat jídel, protože oni to chtí vědět, tamto hospoda, jo? Kolik vlastně bude jídel v hospodice. Takže to tam je všechno, Martin, to si můžete vybrat. Ale Martin, ti měl z Kanady pak zavolat, protože to zařízli za mě, jo? Dobrý, tak jo. Dobrá. Tak já se nebudu vědět. Ahoj zatím. Tak jo, Čestmír, ahoj. Čau. Tak, to byl Čestmír, ano. Ano, to je opravdu... trochu jiné z hlediska technického, já jsem říkal, z hlediska technického těch 5G sítí, je to úplně jiný uvažování, než potom z hlediska toho lidského
a podobně. Já se snažím to nějak propojit. Česmírovi se to nedaří zatím trochu, ale dobře, budiš. Proč o tom ovšem mluvím, o tom sledování? Já tu mám ještě další takovou zajímavost, což jsem se taky trochu nad tím podivil. Tady vyšel článek, a on už je to teda starší, už je to z 23. ledna, ale to vůbec nevadí, protože já jsem od té doby neměl možnost to nějak prodiskutovat s vámi, protože to je jedna z věcí, jak nás tady prostě ovlivňujou a jak ty lobby neskutečným způsobem fungujou. A toto je jedna z nich. Žena varuje před mamografem, ministerstvo se kvůli poplašné zprávě obrátí na policii. Takže tato žena, tady má nějaký video, natočila, kde říká, že z rakoviny prý strach nemá a rozhodně nenechá nechat otravit své tělo chemoterapií. V jednom z dalších videí máme, mimo jiné uvádí, že žádná nemoc není nevyléčitelná. Tak a to je poplašná zpráva. Žádná nemoc není nevyléčitelná, to je pro současný systém patrně poplašná zpráva. Tak to je docela síla, protože opravdu už tady není možné absolutně vůbec nic říci. Jako proč bychom neměli mít tento názor? Já si myslím, že to ani tak není názor, jako až úplný poznatek, protože otrávit chemoterapií, to je naprosto jasná věc, že to otravuje organismus, neboť to prostě zničí naprosto všechno, včetně právě toho imunitního systému. A víte, co to jsou za látky, co tam podávají, co vám píchají do těla tito novodobí, já nevím, jak to nazvat? Jsou to jedy, bojové látky, které se používaly na trávení prostě ještě v první světové válce. Takže jsou to bojové látky. Otravné bojové látky. Tak to bylo řečeno, to se taky někde nedozvíte. Jestli to je, já to samozřejmě vím také z doslechu jenom, aby se někdo neřekl, že straším, ale někdo to někdy nějakým způsobem analyzoval a opravdu mu to vyšlo, že jsou to opravdu bojové látky, co vám píchají. A neříkejte mi, že to opravdu neotráví tělo. Otráví to celý organismus. A když někdo řekne, že má jiný metody a že na mamograf prostě nepůjde, mamograf, to je vyšetření prsu, že? Radio vyšetření prsu pomocí rentgenu, no tak je to pro určité lobbysty, jaksi poplašná zpráva. Já to tady čtu, co to teda vlastně je. Poplašná zpráva, ano, a obrátí se na policii. No, co ta policie podle vás může s tímto dělat? Co si myslíte? Co si myslíte, že policie může s tímto dělat? Jestli se někdo obratí, řekne, že to je poplašná zpráva a policie řekne, tak je tady dokázáno, že ten mamograf je prospěšný, tak je to poplašná zpráva, a nebo je dokázáno, že ten mamograf je k ničemu, že to je jenom takovej kšeft, který je třeba vyplnit, a v tom případě má ta žena pravdu. Co si myslíte, že i kdyby ta druhá možnost byla pravdivá, tak myslíte si, že ta policie by byla schopna prostě to takto říci? Ono totiž jde o to, že tady vyšel taky někde článek, jak je to ve Švýcarsku. Proč dali Švýcaři mamografům s Bohem, vyšel článek. Screening prospěšný nebo škodlivý. Ve Švýcarsku však neváhali a vydali jasné rozhodnutí. Už žádná plošná mamografie. Tak, vidíte to, a teď tady je prostě, a to je všechno jednotná světová zdravotnická organizace, nebo není. Já teda fakt už nevím, kde má vliv, kde se má takto mluvit, nebo ne.
Prostě to už je nepochopitelný. Proč dali teda Švýcaři mamografům s Bohem? 5 faktů o mamografu, která by měla vědět každá žena. Za prvé, je to čistý biznis a nic víc. Ve Švýcarsku již dávno přestali s plošnou mamografií, která je navíc sama rizikovým faktorem způsobujícím rakovinu prsy, a přešli k termografii. Já teda nevím, co to je termografie, mohl bych se tady kouknout, ale vím, že u nás to zatím není. U nás pořád ty ženy hrnou, aby prostě chodili na tu mamografii, dokonce to mají zdarmo, je to ohromný výhoda pro ty na 40 let, myslím. Je to ohromná výhoda, super, můžete tam jít, čím víc tam chodíte, tím víc máte šanci, že vám tam něco najdou. Nicméně nenachází to proto, že byste tam opravdu něco měli, a kdybyste tam nechodili, tak si myslím, že by tam ani nic nenašli, protože sama ta mamografie, sám ten rentgen, víte dobře, co to je za záření, je to záření gamma, které vzniká při výbuchu atomové bomby například, a je to velmi škodlivé záření, které způsobuje rakovinu, mimo jiné, velmi, velmi, velmi hodně způsobuje rakovinu, takže záření gamma, a které se používá právě na to vyšetřování. Oni samozřejmě řeknou, že v tom malém množství to absolutně neškodí, že to je v rámci limitů a že to je absolutně neškodlivé. Ale vážení, tohle to nikdo nikdy nemůže říci, že to takto je. Záření gamma, jestliže je škodlivé, tak je škodlivé i v tom malém množství. I když méně, ale je. Rozumíte? Protože to tělo prostě... A když chodíte opravdu velmi často, tak ono to tu rakovinu samo vytvoří. A pak vám řeknou, no vidíte, je to úplně na počátku, ještě jste přišli včas. Teď si můžeme něco dělat. A okamžitě vás zahrnou do toho léčebního procesu, který stojí hrozný 100 miliony korun, a už ten kšeft jede. Já vím moc dobře, že takový ozařování, který taky způsobuje tu rakovinu, přesto stojí zhruba 300 tisíc korun ta sada toho ozařování. 300 tisíc korun, vezměte si to. Co to je za hrozný peníze. A oni potřebují prostě mít využitý tady ty kapacity těch zařízení, které nakoupili, tak je třeba to využívat. Ale zase to je to záření, které sice to zabíjí, ten útvar, nicméně zabíjí i to okolo. Takže zase to způsobuje rakovinu. Je to jak prostě, kdyby se hasil oheň benzínem, nebo já nevím. Prostě úplně mi to tak připadá to samé. Takže ta žena, která tady, tato cvíta má na obrazovce, která to má celkem jasně v hlavě uspořádaný a říká, že se nebojí. A to je další věc. Ten strach z té nemoci taky způsobuje tu nemoc. Takže všechno toto hovoří proti tomu, aby se ty mamografy dál používaly. Takže já tady dočtu ještě dál, co v tom Švýcarsku. Na rozdíl od mamografie nevzniká při termografii žádné škodlivé ionizující záření. To je to, o čem jsem mluvil, záření gamma. Mamografy jsou jedny z nejnebezpečnějších medicínských nástrojů, neboť vyzařují velmi vysoké dávky radiace. Naproti tomu termografy využívají technologie infračerveného záření, které je naprosto bezpečné. Ano, to je obyčejné teplo. Při tomto vyšetření také nedochází ke stlačování prsů, jako u mamografů. Toto stlačování může vyvolávat další bujení rakovinných buněk a jejich šíření prostřednictvím krevního oběhu. Takže asi tak k propagování tohoto svinstva. Tak vidíte. Za druhé, mamograf může zvýšit riziko rakoviny prsu u žen s mutací genu BRCA1/2. Nevím, co to je. Výsledky výzkumu potvrzené v British Medical Journal ukázaly, že mutace tohoto genu zvyšuje riziko vzniku rakoviny.
z ozáření. Mamograf používá rentgenové záření, ano. Ženy, které byly vystaveny tomuto záření v diagnostických dávkách, tedy včetně mamografu, před 30. rokem života, mají až dvakrát vyšší riziko rakoviny. Zjistilo se také, že tato rakovina z ozáření závisí na velikosti dávky. To znamená, že čím více vyšetření, tím větší riziko. To je to, o čem jsem tu mluvil, aniž bych tento článek předtím četl. Teď opravdu čtu poprvně, teď na to nemám celkem čas. Ale takže vlastně docházíme ke stejným výsledkům. Nepravdivé pozitivní nálezy jsou běžné a nebezpečné. Ano. Riziko, že při 10 vyšetřeních na mamografu budete mít nepravdivý pozitivní výsledek, je neuvěřitelných 58 až 77%. Pokud je ženě oznámeno, že může mít rakovinu prsu, způsobí to u ní značnou úzkost a stres. Mezitím budete podrobena další sérii testů, jako například biopsie, která mají svá vlastní rizika. A to vše postoupíte úplně zbytečně. Takže další věc, o které jsem mluvil, to znamená ten stres, ten strach, který to způsobuje. A opravdu, pokud je tam nějaký nezhoubnej nádor, nějaká bulka nebo cokoliv jiného, no tak nakonec, když budete mít ten strach a budete si myslet, že opravdu to máte, tak se může stát, že se to změní opravdu už tím, jak na to myslíte, jak z toho máte ten strach, tak vás takto vyvolává tu skutečnou. Za čtvrtý, mamografie nemusí fungovat, pokud máte husté tkáně. Až 50% žen má poměrně husté prsní tkáně, což způsobuje, že snímky z mamografu se velmi špatně čtou. Husté, zdravé tkáně, stejně jako rakovinné tkáně, vypadají na snímcích bílé, což radiologovi práci nesmírně stěžuje. Je to podobné, jako se pokoušet najít sněhovou vločku ve sněhové vánici. Ano. V některých amerických státech, jako jsou Kalifornie, Connecticut či New York, byly přijaty zákony, které v případech husté tkáně ukládají radiologovi povinnost informovat ženu, že je pro ní mamograf zbytečný. Podobný zákon se chystá v USA i na federální úrovni. Jak je to s informováním v Česku, se tady ptá autor článku. To si můžete domyslet sami, přesně tak. Je tady další věc. Existují jiné možnosti screeningu. Každý z nich má silné a slabé stránky a máte právo využívat těchto možností. Pamatujte si, že jen biopsie může potvrdit rakovinu. Tak, to je asi k tomu, co jsem chtěl říci. Já jenom pořád říkám, že je neštěstí v tom, že ty lidé, kteří tam chodí pravidelně, ty ženy, tak, že, a to právě zopakuju, že když tam jdou víckrát, slyšeli jste, že až 78% je tam možné něco najít a nemusí to být ani ten zhoubný nádor, ale něco tam prostě bude. A to už je velký průšvih, protože to působí na psychiku a už to jede a už se to rozjede. Ale i těm, kteří to takto nemají, tak prostě tím zářením můžou právě způsobit to počínající zhoubné záření. A ten největší průšvih je právě, co oni velmi, velmi často dělají a prakticky skoro pokaždé, každý mu řeknou, pokud je to v tom stádiu na začátku, tak řeknou, no ještě, že jste přišli, vidíte, jak to funguje ten screening, jak to funguje ta prevence. Nebýt toho a dostalo by se to do toho většího stádia, tak už by se vás nemohli zachránit. Takhle to je naprosto v pohodě, podrobíte se pouze té chemoterapii nebo tomu zařování a my vás z toho dostaneme. Máte víc než 50% pravděpodobnost, že se z toho dostáte. V některých případech vám řeknou až 90%. No. Ale kdybyste tam nechodili a neozařovali vás, tak by vůbec k něčemu takovému prakticky nemuselo dojít. Ale to už je prostě nezjistitelný a nemožný to nějakým způsobem zjistit toto. Já si myslím, že minule tady byl nějaký zmínka o nějakým, myslím, že to bylo v pořadu Miroslava Zelenky, že nějaký doktor
úmyslně prostě diagnostikoval nález rakoviny, aby za to měl ohromné kšefty a že to nebyl jeden případ, ale že jich bylo mnoho a že to bylo takový podivný prostě a že já nevím, jak to tam bylo tenkrát, já jsem říkal, ale to je krásný příklad toho, jak opravdu tu rakovinu nám, nebo tím, že nám, jaký prostě úplně vnutí. Ano, ale více o tom nemluví. Já teď si nemůžu vzpomenout, co tam bylo za pointu, ale tenkrát jsem si říkal, no to je přesně ono. Takto by se to nechalo krásně dokázat, že to takto je. Protože jinak to nedokážete. Jinak prostě oni budou pořád tvrdit, že ta prevence, tady ta, že má ohromnou účinnost a že kdyby nebyla, tak, že by se to nezachytlo včas a že by to byl velký problém. Ale já tvrdím, že zase, když se tam nejde a nepodřídíte se těmto drastickým metodám, takže vlastně máte o mnoho menší pravděpodobnost, že něco takového jako tu rakovinu, že dostanete. No a to je pořád dokola. Hlavně prostě je to o těch penězích a o tom biznesu, který tam opravdu je. A na to mám důkaz, že to opravdu je tvrdý biznes. Nebudu to tady opakovat, už jsem tady několikrát, myslím, zmiňoval. Je to i dost taková ne osobní, ale rodinná záležitost, která když si tady proběhla a bylo to něco šíleného a od té doby se mi to jenom potvrdilo, jak to vše tady s tím je. Takže tím bych to jako uzavřel, tohleto, protože to je fakt síla. No, vidíte, uzavřel. No a ty to tady čtu. Odborníci, důležitý je pravidelný screening. Že video za nebezpečné považuji zejména to, že video nabadá ženy, aby zanedbávaly prevenci a tím pádem to vzniká, no vidíte. To je přesně to, co oni říkají. Já nevím, každý ho musí sám, no, ale těžko se to dokazuje toto. Takže tady to je spíš o víře, než o dokazování. Oni to nemůžou dokázat ani ty odborníci, ani ty lékaři, že to tak skutečně bylo, protože když jim řeknete, ale kdyby jsme sem nechodili na to, tak bychom to ani neměli, tak oni nemůžou dokázat, že to tak není, protože moc dobře ví, že to záření rentgenové způsobuje samo o sobě rakovinu. Takže nevím. Nevím, co s tím asi opravdu je to. Je to na přesvědčení a poznání každého člověka a co dál. No, nic. Tak, to bylo tady k tomu. Já nevím, jestli třeba chcete ještě někdo zavolat, nebo ne. 608 12 14 19 je telefon sem do interakce v akci. No, takže zavolejte klidně, nic se neděje. Já bych tam možná dal jednu písničku, protože potom chci přejít k jinému tématu, takže dáme jednu písničku. Když během písničky zavoláte a budete chtít něco říci, něco mi tady i píšou posluchači, tak to potom to ještě zařadíme do vysílání. Ale teď tam dám ještě písničku od kapely Ortel. Jmenuje se Soudce čas. A to jsem tam asi měl. Já jsem tam chtěl dát tadyhle tu osu. Takže takhle. No!
Na kámen padla kosa, když přišla na mě osa, že prej patit budu, když otevřu hubu. A tak říkal jsem si, bože, i za slovo cože, budu platit jak mourovatej. A mám to už teď za sto. Tohle není sranda, říkal ti pan Janda. To snad, abych přestal mluvit a svým na se bavit. Tohle na mě poslal Zafán rohatej. Nech se mne paní, ať odečte si zdaní každou moji větu i tu proti světu. Ale pak mě tak napadlo, že kdyby se nekradlo, byl by každý druhej bohatej. Takže jsme si plácli a hned mě za to zkásli. Prej slovo dobrý ráno je registrováno, já se teď už třesu strachem, nep narvanej jsem hrachem. Já nevím, odkud mám zvuk honorovanej. Pardon, tak já zase nejsem, zase jsem nebyl ve vysílání, já se omlouvám, já tady vezmu to. No, už to jde. Ne, už to jde. Teď vás teprve slyším. Ano, no, přesně tak, já jsem zapomněl zase zapnout. Nic, dobře, díky. No, tak to, zase klasika, jak tady toho mám moc, rozumíte, já tady musím všechno tohleto dělat. A musím i vlastně tady ty písničky a teď povídat do toho a teď tady sledovat, já nevím, Skype, sledovat mail, sledovat prostě to, co... No, je toho opravdu na jednoho člověka hodně a díky tomu prostě já občas udělám takovou tu chybu. Už nejsem asi nejmladší a mám s tím opravdu už trochu problémy, když jsem na to na všechno tady sám. Nemůžu si pomoct. Takže já se ještě omlouvám, no vidíte to zase, tady potřebuju něco změnit, zase to je špatně. Ach jo, no tady mám Ortela, to jsem nechtěl, já jsem tam chtěl sebe dát takhle. Tak, teď už je to snad v pořádku. O čem jsem to mluvil? No, o té ose, že to je opravdu těžký, ale to nebylo podstatný. Důležitý je ještě k tomu mamografu a k tomu vyšetření. Mi tady přišla od posluchačky Moniky zase taková zpráva, takovej mailík, abych ukázal tohleto, že prý biorezonance na Metatronu, že... No, nejde zvuk, ano, to je pravda. No, už je to v pořádku. Na Metatronu
že vám udělají celkový screening těla až do buněk. Přístroje na bázi vlnění, to znamená nějaký elektromagnetický nebo zvukový, já nevím, co je, vlnění je obojí, takže nevím přesně, na čem to je, ale absolutně neinvazivní. Vyšetření probíhá s pomocí sluchátek na spáncích, v oblečení dokonce. No, tak vyda. Takže tady je pozvánka na to, dokonce prý tady mají i nějakou akci. Posledních 6 hodin 8 minut se můžete přihlásit, normálně to stojí 7000 prý, no, vyda. A jejich cena je momentálně 1500, no, to je teda opravdu zajímavý. Docela by mě zajímalo, jestli když na to kliknu za 6 hodin z jiného počítače, jestli tam nenaskočí znova do konce akce, kolik zbývá. Ono to je asi do půlnoci. No, nevím, tak jsou to takové všelijaké triky. Budiš, někdo tomu věří, důvěřuje, někdo ne. Je to zase opět na každém. V každém případě to asi neublíží, tak jako ten mamograf. To je asi ohromná výhoda. A pokud vám řeknou, že jste v pořádku, tak vás to zase ujistí v tom klidu. A i kdyby na vás něco takzvaně lezlo, jak se říká, a něco se vás pokoušelo, a v okamžiku, že vás ujistí, že to je v klidu a použijou k tomu takovéto vědecké metody, no tak vám to pomůže, se z toho dostanete bez čehokoliv jiného. Věřte mi, tělo samo o sobě má neskutečné uzdravující účinky, pokud není ta jeho imunita nějakým způsobem prostě zničená, což je právě ta chemoterapie. Tak a teď tu máme další posluchače, myslím, že Václav. Halo, Václave? No, ano, já vás zdravím, pane Lávka, ale přesně s váma nemůžu souhlasit. Mm-hmm. Já samozřejmě každý, když máme nějaký problém, tak hledáme něco. Hleďte, ale počkejte, s čím nemůžete souhlasit? Já jsem toho řekl víc, tak s čím konkrétně nemůžete souhlasit? No, jako s tím, že to stojí 14, a to s tím souhlasím, jo, ale že vám to pomůže. Nepomůže. No, já neříkám, že to přímo konkrétně pomůže, já říkám, že pomůže ne, ten pocit, že máte jistotu. Ano, pocit, a ten pomáhá, a ten pocit následně. A k tomu pocitu bych vám tak řekl, že já už jsem vyhodil za takovýhle preparáty spoustu peněz. A tomu nevěříte. No, dneska už ne, protože dokonce mi chodí od někač z Ostravy, mi chodí, protože jsem tam jednou něco objednal na šelest uších a takovýhle, tak mi chodí snad každý týden, že když si něco objednám, a takhle, že už jsem vyhrál 800 tisíc. Ano, to je jasné, to jsou triky, proto jsem to tady říkal taky, že jo, mě zajímalo. Teď normálně jsem říkal, já už jsem jim napsal, jsem jim, nechci si nic objednat, já bych chtěl, byl bych rád, zaplatil i dvakrát tolik nebo třikrát tolik, kdyby to pomohlo. Ale prostě tohle to je, bohužel, to s tím, ale, Václave, s těma lékama, jak jsi říkal, to je tak zprofanovan. My, když jsme tady měli, přeštěte si prostě nějaký ty internetový ty, když jsme tady měli vlastní farmaceutický průmysl a takovýhle, tak jsme dováželi taky léky. Taky lidi kupovali švýcarský, já nevím co. Možná jim to pomohlo. Nevím, ale pravdou je, že dneska se dováží takový svinstva, který normálně de facto snad mají pomoct udržovat ve stavu, já nevím jakým. Jo. Takže já tomu nevěřím. Je to jako s potravinama. Ty jsme měli nejhorší. Ježiš, to byli, my jsme žrali, já nevím co. Ale měli jsme normy a Němci od nás kupovali kuřata, Němci od nás kupovali všechno, prasata, všechno. A dneska my máme nic a vozíme sem hnoj z Polska, hnoj z celého světa. Tuhle my přesvědčovali, že banány, že zelenina z Turecka je svinstvo, nějaký blbec
tady na Seznamu, Kubala, nebo jak se jmenuje ten bat, on napřed bojoval v Afghánistánu a první linii a takovýhle byl takový. No dobře, tak abychom se vrátili, my jsme zase se dostali úplně kam jinam. No, ale tak vracíme se k tomu, že prostě je to všechno jenom podvod. Dělají z nás blbce, protože co ten mamograf, to je taky podvod, nebo to není podvod, podle vás, Václav? Mamograf, já nevím, já nejsem ženská. Můžete posoudit ale, stejně. Můžu vám říct, psat každý den mi přijde nějaký lék, teda, nabídka, abych ho zkoušel na prostatu lék. Já to nepotřebuju. Aha. Já to nepotřebuju. No ale víte, ale preventivně. Teďka mi chodí, já nevím, z Norska, jaký jsou tam perfektní, já nevím na co. Ale zase na to stále se na internetu rozvím, že tam jedno z nejvíc zamořených moří. Takže ty tresky a takovýhle nejsou taky nějaký moc zdraví. Takže, pane Hlávka, ještě dneska někomu. Ale dobře, já se jenom ptám, já samozřejmě, že, každý, že nelze věřit. Václave, de facto, proč to teda ty laboratoře zveřejňují někde něco, když vlastně se stát proti tomu ty občany nechrání? Ale proč by to dělal, že jo? Oni řeknou, že každý má svou hlavu. Na druhou stranu, právě se ptám, jak je to s tou, jak to vidíte s tím mamografem a vůbec s těma rentgenem a s tou chemoterapií a podobně. Co si myslíte o tom? Protože to je to samé, proč nechrání tady předtím, co je evidentně špatně. Proč nechrání? Vemte si očkování za socialismu, byli jsme očkováni proti tetanu, proti já nevím čemu. Šlo to všechno, to šlo a najednou. Protože tam nebyly takový, protože tam nebyly takový šílený přídavný látky v tom, jo, různý ty hliníky, aby to mělo stabilitu dlouhou. Můžu vám říct něco, že byl jsem na vyšetření, byla to z Prahy, jako velká akce v plzeňské nemocnici a dostanete 300 korun. No, odebrali ze mě krve, já nevím co, měřili mi tlak, já nevím kolikrát. A bylo to tak, že výsledky dostanu okamžitě po tom, že bylo, že... Nebo jestli to nechci poslat doktorovi. Já jsem říkal, nechci to poslat doktorovi, pošlete to mně, já se poradím potom s doktorem. Ale abych to měl první já. Ne. Za rok zhruba mi volala nějaká z Prahy, dáň skrytý nemocnice, a že bych se tam měl dostavit, že je to vážný a takovýhle. Já jsem říkal, pošlete mi ty výsledky, já to skonzultuji s lékařem. Od té doby se mi nevozoval. Tak to co jsou, si o tom myslíte? No to jsou tam, přesně tam tě, dělali, který diagnostikujou falešný. Bylo to kvůli nějakému DNA, nebo já nevím čemu, jestli jsme tady už po germánštěn, nebo já nevím co, je to prostě svinsto, který neexistuje. Ano, dali nám 300 korun s plným vyšetřením, ale my jsme z toho nezískali. A proč? Za co dali 300 korun? Za co to byste měli zaplatit opačně? No nic, tak jsme se dostali úplně jinam. Já jsem chtěl zeptat, jestli teda podle Václava je to ty věci škodlivý, nebo jestli to škodí taky. To jsem se nedozvěděl, jsem se dozvěděl jiné věci. Dobře. Takže, teď nevím, jo, dal jsem na tu písničku už. Já teda budu pokračovat v dalším tématu, co jsem chtěl. Ještě mi tady píše Monika, jak jsem tady měl obavy s tím, že ta cena té biorezonance na Metatronu, jak jsem tady uváděl, já to ještě jednou ukážu. Ano, tady to je takto. To je pro ti, kteří nevěří tomu vyšetření pomocí mamografu a že to tady je dokonce akce zbývá 5 hodin a 58 minut a už teď, ano, a ona mi tady píše, že cena je stále 1499 korun, že na to chodí celkem pravidelně
a že se to shoduje, to vyšetření, i s lékařskými vyšetřeními, píše, což je docela dobrá zpráva, a že je i o 40% prý přesnější, píše tady Monika. Pro mě je důležitý, že tady ten už, že do konce akce zbývá 6 hodin, tak je to takovej trochu chyták a to už se mi nelíbí. To už se mi jeví jako takovej maličkej podvod, takže to je opravdu velmi nepříjemný. Pro mě teda osobně, mě se to nelíbí. Nic, tak to jsem jenom chtěl říci. Přístroj, že je prý ještě diagnostický, dokonce zjistí parazity, rozbor krve. Na léčení musíte k doktorovi. Toto je plošná diagnostika těla. No nic, no. Dobře, já se tomu radši vyhnu i tady tomu, i když věřím, že to je v pořádku, ale nevím. Nic proti. Co dneska jsem dělal celý odpoledne, přišel jsem až opravdu asi za 3 minuty 5 k počítači, k vysílání, takže jsem se zase neměl možnost nějak ozvlášť na to připravit. Co jsem dělal je, že jsem dělal daňové přiznání za firmu a můžu vám říct, to je zase dílo. Celý den, včera taktéž celý den a prostě všechno se musí posílat přes datové schránky, všechno se musí posílat elektronicky a teď, když už to pracně všechno vyplníte a uděláte, než na to přijdete, jak to vlastně všechno má být, protože to jsou termíny, které běžný člověk absolutně nechápe, možná nějaký účetní, ale to já nejsem, já si nemůžu dovolit mít nějaké účetní, jako to mají velké firmy a podobně, takže já si to dělám sám. Předpokládám, že trochu inteligentní, že jsem, a že bych s pomocí programu, který to značně usnadňuje, že bych to měl umět udělat sám. Pokud ne, tak opravdu nevím, kam ten stát směřuje. Ano. Čili mně se to nějakým způsobem povedlo po dlouhé době, po 2 dnech bádání zase. Dělám to každý rok, ale každý rok na to přicházím, protože každý rok je něco nového. Přicházím na nové a na nové věci. No a když to všechno uděláte, tak to musíte poslat datové schránky a tam vám potom napíše, že je někde nějaká chyba číslo 27 nebo podobně, nebo ID něco, nějaká chyba a že díky tomu se to nemůže poslat. Tak a teď nemůžete absolutně zjistit, kde ta chyba je, protože nějaký číslo vám nic neřekne a nemáte šanci se k tomu dopracovat. Tak uděláte to, že to vytisknete a odnesete to tam na papíře ručně. A oni vám řeknou, a to nejde, to se nesmí, musíte to poslat přes datové schránky. A tak jdete datové schránce a tam vám napíšou, že to nejde, protože tam máte nějakou chybu. A kruh se uzavřel. Prostě vy nezjistíte, jakou chybu, vy jste nucený potom, já nevím, zavolat si nějakého odborníka, patrně z té firmy, co dělá ten program, protože nikdo jiný se v tom taky nevyzná. No a když tam voláte, že chcete vědět, co je toto a toto, tak oni řeknou, my nejsme účetní a pokud chcete nějaký zásah, jo, přímo, no tak si tady zažádejte, my přijedem, pěkně si to zaplatíte, no a my vám to možná najdem. A to je další věc, co mi šíleně štve. Nechápu, jak je to tohleto udělané, ale opravdu, ať jsem velký příznivcem takovýchto technologií, já to mám rád prostě, já se nemůžu pomoct, ale pokud to má fungovat tímto způsobem, tak mi to pěkně štve a pěkně s prominutím. Zvláště tehdy, když tady se dozvím takovou věc, čekejte, já bych vám to tam nejradši pustil, ale teď nevím, jakým způsobem to udělat, aby se mi to povedlo vám to tam nějak pustit. Sakra. Jak to vymyslet? No, nevím. Protože na to jsem nebyl připravený. Samozřejmě na to se člověk musí trochu připravit a takhle za jízdy, když mluvíte, musíte přemýšlet nad tím, o čem mluvíte, teď ještě přemýšlet, jak se to udělá,
co tam pustit, co ne, aby šel správně zvuk, jak jsem dneska říkal. Je to docela hoňko, a pokud to není dopředu připravený, tak to musím bohužel jenom takto přečíst ohledně těch daní, co tu je. Takže přišel mi takovej leták, nebo něco takového, jak to nazvat, taková práce. Někdo si dal práci a zjišťoval, jak je to s daňovým zatížením běžných lidí, píše pracujících, ale to je všech, to je běžných lidí. No, samozřejmě pracující, kteří to nepracují, tak tyto zatížení samozřejmě daňový takový nemají z čeho být zatížení. Takže opravdu asi pracujících, ano. Ještě rozdíl, jestli pracují smysluplně, nebo jestli pracují tak, že vlastně ještě tou svou prací způsobují, že ti druzí musí pracovat ještě i na ně. Jo, to je třeba daňový úředník a podobně, to je úplně jasné. Takže co se tady píše? Níže uvedený text není žádná legrace, která se po internetu běžně šíří. Je to smutná skutečnost, kterou si pracující běžně vůbec neuvědomují. Ano. A přitom jde o jejich peníze. Takže já právě, když jsem dělal to daňové přiznání, tak tohle to mi tady přistálo. Vidíte, jak je taková synchronicita, jak to funguje všechno dohromady. A když jsem byl nejvíc naštvaný na to, že vlastně to nefunguje, tak mi přišlo tady to. Takže tady je takový příklad, jak vlastně jsme všichni, kteří nějakým způsobem pracují, a i smyslplně nebo zbytečně, to je jedno, ale prostě kteří za to dostávají nějaký peníze, tak jak jsou zdaněný. Tak, tady je příklad. Kdyby byl váš prostě hrubý příjem, dneska se tomu říká super hrubý příjem, ano, 100 000 korun, já mi řeknete, já dopak to má. Berme to, aby to bylo jednoduché, aby to bylo jako v těch procentech, aby to bylo celkem jasné. Čili 100 000 korun, když byste dostali jako super hrubý plat, to jsou veškeré peníze, které je nucená firma na vás jakoby vynaložit. Ano, kolik z toho dostanete skutečně na ruku? To je druhá věc, a to se dozvíme až nakonec toho elaborátu, který tady je, a budete se šíleně divit. Takže 100 tisíce musí firma zaplatit 19 270 korun, to je to sociální pojištění zaměstnanec, čili 26% z hrubé mzdy, nikoli super hrubé, ale z hrubé. Jenom tady je ještě taková vložka nebo taková zajímavost, kdy ODS zhruba před těmi 10-15 lety, když zavedla tu superhrubou mzdu, Kalousek tenkrát to udělal, tak se hrozně chvástali tím, jak sundali daně na 15%, myslím, že z 21 nebo z 20, to je jedno, jak sundali na 15% a všude to vydávali jako neskutečnou výhodu, jak oni pro ty lidi dělají, a mnoho lidí jim na to skočilo, protože lidi velmi snadno to slyší, když někdo chce snížit daně, tak to je potom volí. Jenomže pan chytrý Kalousek to vymyslel velmi šikovně. Tenkrát ty daně, těch 20%, nebo 21%, nebo 19%, nevím přesně, byly z hrubé mzdy. Čili to bylo zhruba o třetinu mín, než je to dneska. Takže on sice to sundal na 15%, ale ze super hrubé mzdy. A výsledek je ten, že se vlastně odezdává tomu státu ještě víc při těch 15%, než při těch 19 nebo 20%. To je velmi chytrý tah a pochybuju, že si to tito lidé, kteří to udělali, že si to neuvědomí, že jsou tak hloupí. Naopak, velmi dobře si to musí uvědomovat, co vlastně způsobili tím, a to je horší takovýmto lidem, především teda to je všechno ODS a podobně, když Kalousek nebyl v ODS, ale byl ve vládě tenkrát, byl ministr zahraničí a bylo tam ODS, teda za ně financí. A bylo tam ODS a to byl Topolánek ještě a podobně.
Takže ODS to je podle mě jedna velká banda, všechno jeden jako druhý. Takže budiš, nebudu ani říkat nic špatného. Toto je jasný příklad, jak tyto lidé manipulují s těmi fakty, ale úmyslně. Ne, že by to bylo nevědomí, jak se to kolikrát povede nám nebo některým médiím alternativním, kteří opravdu udělají nějakou dezinformaci, ale ne proto, že by to byl úmysl, ale proto prostě, že není možné sehnat tolik informací okolo toho. Ano, aby to člověk mohl nějak vysvětlit pořádně. Ale toto, co udělal ten Kalousek s těma daněma, tak to je podvod jako blázen, úmyslně prostě zkreslování, manipulování s daněma a vlastně s lidma, s důvěrou lidí. Já nevím, že ještě pořád jen to prochází, ale neberte, že to je jenom Kalousek, je to věc ODS prostě. Je to věc ODS, ty to dělají vždycky a stále. Takže ještě jednou, 100 000 je prostě super hrubý příjem. To je to, kolik firma musí vložit na vás, kolik musí vydat peněz na vás. Tak, čili 19 270 je sociální pojištění, 26% hrubé mzdy. A teď už počítejte, kolik těch procent je to dohromady. Zdravotní pojištění 9%, 6 630 korun. Povinné úrazové pojištění 0,14 z hrubé mzdy, procenta to je 103 korun. No, takže tady už máme nějakých 26 tisíc už prostě rovnou, co vydá firma, aniž by se to objevilo prakticky na vašich to. Tyto položky za vás musí státu odevzdat firma, tady píšou, o tom žádné informace nemáte. I když já si myslím, že když tam někdo to dobře uvádí na té výplatní pásce, tak tam skutečně i tyto informace jsou, anebo se nechají dopočítat z té superhrubé. Pokud to tam je, já ani nevím, abych pravdu řekl. Tak, dále. Čili, co zbývá? Zbývá 73 997 korun, to je 74 tisíc, to je těch vlastně 26%, pardon, pletu. Prostě 26 tisíc. O 26 tisíc už firma za vás dala. U vás se objeví na pásce hrubá mzda z těch 100 tisíc už jenom 74 tisíc. A teď z toho vyplatíte sociální pojištění zaměstnanec, což je 8% z té hrubé mzdy, což je 6 tisíc. Zdravotní pojištění je 4,5% z hrubé mzdy, což je 3320. Zbyde 64 747, což je teprve základ daně. Z tohoto základu daně vyplatíte daň z příjmu, tady píše maximálně 32%, to teda nevím, jak to je myšlený, ale jenom 15%, no budiš, což je 20 000 prý 719 korun. Ale ono to potom asi roste, když je takový vyšší základ. Ano, vypadá to, že to roste, ano. Až na 32, od těch 15 do 32, to je pravda. Takže už vám zbyde jenom 44 028 korun z těch 100 000, což je čistá mzda. Čili sazba daní ze všech těch dohromady, to jsou všechno daně, je teda 56%. 44 tisíc dostanete na ruku ze 100 tisíc. Dobrý, ne? Takže to je toto. A teď tomu ještě připočítejme, když si jdete něco koupit, to jsou přímý daně toto. A pak, když si jdete něco koupit, tak je to zatížený zase ještě 19% DPHčkem. 19, to je asi hodně starý, sakra. Kdy je teď? No tak věda. Aha, tak to ještě z doby, kdy nebyla to super hrubá mzda, ano. A kdy bylo DPHčka 19%. Ale ono se nic nemění prakticky. Ono se vůbec nic nemění na tom. Akorát, že teď je to lépe vidět. Takže když si jdete něco koupit, 19% není, už je 21%, myslím.
takže to je ještě víc. Takže vy to zaplatíte prostě zase. To je ta nepřímá daň a výsledek je teda, že vám zůstane 37 tisíc korun ze 100 tisíc. Celková daňová kvota zdanění práce je teda 64%. No, nekupte to. Co vy na to, vážení? A teď vám k tomu ještě připálí třeba daň, jak jsme se o tom bavili včera, z poslechu televize, koncesionářskou daň. To je taky daň. To není nic jiný než daň. Teď máte všelijaké povinné ručení na, vlastně na auta a podobně. Já vím, nemusíte mít auto, to je pravda. A tak dál, a tak dál. Takže vlastně pro vaši potřebu, skutečnou vaši potřebu, kdy si na to můžete koupit něco jakoby svobodně, dalo by se říci, co nemusíte, no tak tam mám opravdu moc toho nezbyde. A já jsem říkal, že to je 79%, když to všechno potom spočítá dohromady, 79% vám vlastně odevzdáte státu. Takže to je docela hodně, bych řekl, a krásně s tím koresponduje právě i to, že teď vyšlo, že den daňové svobody, což je přesně den, kdy přestáváte pracovat na stát, na ty politiky, na to, co oni s tím dělají, jak si rozhodnou, že koupí předražený tále vrtulníky americký úplně k ničemu, že koupí radary, že koupí obrněný vozidla, já nevím, co všechno, že koupí letadla, všechno stroje na zabíjení, s čím by asi většinu z vás nesouhlasilo, protože kdo má dneska strach z někoho, že by vás někdo napadl, kdo by nás mohl napadnout, teď máme kolem sebe samý kamarády, sakra. A kdo by nás napadl? Rusko? Ale no tak, to už je úplný nesmysl, co říkají. Takže proč zbrojit tímto způsobem? Proč zbrojit? Já si myslím, že je to fakt úplný nesmysl, že opravdu nějaká taková domobrana by byla mnohem efektivnější řešení než nějaký profesionální vojsko, které stejně akorát ty prostředky, které dostane, tak je pošlou někam tále do Afghánistánu nebo do Iráku, nebo já nevím kam. A vidíte, jaký to má důsledky. Tam jsou to okupanti. Nic jiného oni je berou jenom jako okupanty. Jak nemají rádi Američani, tak samozřejmě se s tím spláchnou i ostatní vojska NATO, mezi které bohužel patříme. Takže ne, to vůbec není dobrý a velmi mě to štve, že tady ty prostředky se vynakládají na takovéto nesmysly, na věci, které opravdu k ničemu nejsou. Opravdu, kdyby byly nějaké domobrany, které by byly lehce ozbrojené, tak nám na tu vnitřní bezpečnost to úplně stačí. Protože, jak je vidět, policie nějak nefunguje taky dobře, neboť ty přepadení, loupačky a podobné, které jsou u té Prahy neustále už asi půl roku nebo tři čtvrtě roku, tak se pokračují dále, pomálu je to do stovek a policie nikoho nechytne. Jo? Takže domobrady prakticky být nesmí, nebo se jim moc nějak nepřeje, já nevím, jak to úplně všechno je, nicméně to říká, že ten zákon, který vydali teď, nebo ještě není platný a to, ale že je šílený. Já nevím, helejte. Já skutečně nevím. Z druhé strany jsem se bavil s členama z SPD, který na to mají vliv, ty říkali, že to tak není, že to prostě oni mají dobře zpracované, že to mají pod kontrolou a podobně. Helejte, já nevím, abych pravdu řekl. Nevím. V každém případě, co mi vadí, že se ty prostředky, které tady nám strhnou, až těch 80%, 79% to vychází, který nám strhnou, tak se vynakládají takto špatně. Takto špatně a věřím, že lidé by určitě, kdyby do toho mohli povídat, takže většina by určitě byla proti tomu, aby to takto fungovalo. Mimochodem,
Já už jsem se na to taky ptal, ale oni takové statistiky prostě oni vůbec nemají. Přitom by to vůbec nebylo složité. Kolik vlastně vyberou instituce, které mají za úkol vybírat přímé daně, kolik vyberou a zda to vůbec stačí na to, aby se sami uživili na přímých daních. Já tu mám telefon. Takže hezký večer. Jste ve vysílání rovnou, můžete mluvit. Dobrý večer. Teď, jak probíráte ty peníze, tak je výborný seriál na Infovojně slovenský. V středu včera byl třetí díl. Host Pavel Lupták. Tak se rozhodně se s něma domluvte, to převezmete třeba i s videem nebo i jenom do vysílání. To by mělo být součástí základního vzdělání úplně každého občana této republiky. Liší se to moc od toho, co jsem nyní říkal, nebo ne? Liší se to hodně, protože je to konkrétní a fakticky a nežvaní se tam. Jo, takže... A dokonce dneska mají podobnou věc a to je zase příčina nízkých mest a provázání oligarchie s odbory. Dneska na Infovojně. Ale ta historie penězí s Pavlem Luptákom, tak to rozhodně stojí za to převzít a šířit, kde to jde. I jako posluchači, všichni to musíme šířit maximálně. A je to, v principu, je to v principu podobný, jestli žvaním nebo nežvaním, to je druhá věc. Ale je to v principu podobný nebo není? Nebo to je úplně o ničem? Historie penězí. Prosím? Jo? Historie penězí se to jmenuje. Máte ano, ale to přece víme, jak fungují peníze historicky, to jak fungují dneska. To nevíme? Ne. Tak to by mě teda fakt zajímalo, co tam je. Tak zkuste tak nějak navrhnout. Protože já bych nastínit. O tom kecal, že snadnější to od nich převzít v hotové formě od člověka, který si dal hromady hodin práce, všechno to našel ve veřejných zdrojích, něco ji ověřoval u účetních, u bankéřů, prostě u odborníků, tak prostě převzít a poslouchat jeho. Já na to jenom upozorňuju, nemá cenu o tom debatit. No, ale mě by zajímalo, když teda říkáte, že o tom, že žvaním zbytečně, tak mi řekněte, v čem se to tak zásadně liší. Třeba ta historie penězí, jak vznikly, jakou mají funkci a podobně. V čem se to liší? No tak teď jste o tom přece neříkal vůbec nic. Teď jste se bavil nad nějakým starým dokumentem, který jste si ani... Ale to není vůbec podstatný. To není absolutně vůbec podstatný. No to teda není podstatný. Tam se nic Počkejte. Teď jsem to zjistil, až když tady je 19% DPH, to jsem zjistil, jo. Ono se to tvářilo jako nový, ale jinak tam není žádný rozdíl. V čem je ten rozdíl? Je tam obrovský rozdíl, protože tehdy tam asi nebyla superhrubá mzda ještě, pokud je to takhle stejný. Ale byla, teď jsem o ní mluvil, akorát, že to tak není nazvaný. No, tak jsou tam různě jiný procenta, ale zapomněl jsem, že to je obvykle... To je úplně stejný. Ale nechme toho, mě je to jedno, já se s váma nehodlám, před vy máte vždycky svoji pravdu. No tak když říkám, že to je stejný, tak je to stejný. Ale jenom na jednu věc, kterou vůbec jste zapomněla, která je na tom celý, ta největší prasárna, možná i protiústavní, která tam vůbec je. A teď poslouchejte dobře. Ano. Superhrubá mzda zdaňuje i ty peníze, které zaměstnanec vůbec nemá ve svém příjmu. To je jasný, ale to bylo i dřív, akorát se tak nemenovalo. To nebylo dřív. No to teda bylo. Když se zdaňovala hrubá mzda. Teďko se taky zdaňuje jenom hrubá mzda. Ne, zdaňuje se super hrubá mzda. No a ta se zdaňuje jenom jakoby odvody ty zaměstnavatele. To, co... No právě, to, že vám zdaňují i ty odvody, které za vás platí zaměstnavatel. Ano. Ta část odvodu, které za vás platí zaměstnavatel, není ve vašem osobním příjmu. Takže vám zdaňují i peníze, které nejsou vaším příjmem. Chápete? Ale to je stejný úplně, to dřív bylo taky tak. Není to stejné. V hrubém se zdaňovalo pouze to, co bylo příjmem zaměstnance. Ale to teď se taky zdaňuje pouze v hrubém mzdě. Ne, teď se zdaňuje navíc i částka, která vůbec není v příjmu zaměstnance. Ano, ale musí vydat ten zaměstnavatel. A to je ta daň, no právě co vydává. Není v příjmu,
Právě proto není v příjmu zaměstnance. Vy zase nechápete. To je ne, ale jak to nechápu, když jsem to tady úplně jasně říkal. 100 tisíc je váš hrubý příjem. Já jsem říkal, ne, je to super hrubý příjem. Z toho 19 270... No, pak nelete zase pojmy 5. přes 9. dohromady, aniž byste jim rozuměl. Jak to? Hrubá mzda je ta, která je hrubým příjmem zaměstnance, která... Ano, a to je odečtený od tyto sociálního zdravotního pojištění a povinného... Ne, není. Superhrubé mzdě je vám zdaňován i odvod zaměstnavatele, který není vaším osobním příjmem. Já si myslím, že to je úplně stejný. To je naprosto stejný. No, a jak myslíte, že by dosáhli toho, že při snížení procentuálního odvodu daně platíte de facto víc? No tím, že vám tam napadí... No, když jsem to o tom mluvil přeci. I peníze teda, pardon, které nejsou vaším příjmem navíc. Ano. A tím pádem to vyjde víc. A to je to, co já vám říkám, a vy to nechápete jako všechny věci, které vám jdou těžko. Je vám zdaňována i ta část peněz, která není vaším příjmem. Tak si to zkuste, prosím, zjistit. Já to dělám, tadyhle ty, jenom teda pro sebe, ale dělám to, ty výplaty, a vím, jak to je. Čili superhrubý, ano, ze superhrubýho se zdaňuje, ale to se zdaňuje ano. Víceméně zaměstnavateli. Ano. Ne, to se potom odečte vám. Toto a pak se to zdaňuje až vás. Ale ty odvody se berou celkově, že jo? Celkově. Odvody se započítávají do superhrubého. Tak dobře, tak budeme se bavit teda o čistě o hrubém, pardon, o zdanění. Budeme ano. brát, že sociální a zdravotní není danění, ano? Je. No, pokud by nebylo, tak máte pravdu. Ale pokud berete, že je, tak nemáte pravdu. Ale ono je úplně jedno z toho pohledu, co říkám, který zase jako obvykle nechápete, protože vy, když se dostanete k nové informaci, tak vám trvá asi tak 5 let, než ji pochopíte. Dobře. Jako to bylo s Pěkinem, Vaským a podobnýma lidma. Hmm. A teď, když už je to všechno jedno, tak jste na ně přišli, ale říkám vám, že rozdíl je. A klidně, ať zavolá nějaký posluchač. Nebo ať zavolá, nějaký, ano, přesně tak. Nesmíte jo, si plést daně a daně. Je na rozdíl od zdanění hrubé mzdy, dochází k tomu, že zaměstnanci je zdaňována i ta část peněz, které vůbec nemá ve svém osobním příjmu, což jsou právě ty odvody zaměstnavatele. Ano. Vy jste dřív nedanili. Ano, já vám říkám, ano, daně, opravdu, pokud mluvíte o dani jenom jako o dani, daň, co je daň z příjmu, tak to máte pravdu. Ale já jsem říkal, no. že daň je všechno, i sociální, i zdravotní pojištění. To, co ale musím to platit, sporu, je daň. To je všechno daň. Ale, ano, ale toto se skutečně z toho vyjímá. Ale daň ne. Ale to se z toho nevyjímá. Dobře. Tak já se na to ještě teda... Superhrubá mzda je co? No to je kompletně to, co dává výdaje zaměstnavatele. Prostě kompletní ano, výdaje zaměstnavatele. To znamená, že zaměstnanci jsou zdaňovány i peníze, které on nemá ve svém osobním příjmu. A já vám říkám, že se to odečítá z toho. To, co to platí nevyčítá. Za vás zaměstnavatel, čili to sociální a zdravotní, nikoli v daň, ale sociální a zdravotní, když takhle rozdělíme, tak to se odečítá. Ano? Ne, zdaňujou vám super hrubou mzdu. Ano, zdaňujou jo, ale víte dobře, že sociální a zdravotní platí jednak zaměstnavatel a jednak zaměstnanec. Ano, a oni vám zdaňujou i to, co platí zaměstnavatel. A to je. Ale to není daň, to je sociální a zdravotní pojištění. Sociální a zdravotní pojištění rozdělme o daně, i když já to beru všechno jako daň, samozřejmě, protože všechno ale to je daň. Já vůbec teď nevím, o čem se bavíte. No, to nevíte, no. Zdaňují vám, když budete zaměstnanec, tak vám tenhle fašistický stát zdaňuje i peníze, nejsou vaším příjmem. To jsou ty odvody navíc, které za vás odevzdává zaměstnavatel a ty nejsou vaším příjmem. No, ale to nezdaňuje. To zdaňuje. No. To teď si serete do huby, protože pokud se zdaňuje superhrubá mzda, tak se zdaňuje superhrubá mzda. A ta je včetně těchto odvodů, tečka, jednoduchý. Tak to ano, ale... Vy no, tam, ale... Vy, no, že sociální a zdravotní pojištění je platí zaměstnavatel 26% a 9% a zaměstnanec 8% a 4,5%.
Ano. No, ale souhlasíte s tím. Vám i ty procenta, které platí zaměstnavatel, a tyto procenta nejsou ve vašem osobním příjmu. Ne. No, vidíte. Takže vám zdaňují i peníze, které nejsou ve vašem příjmu. To je hluchá prasárna. No tak já jsem říkal, že to bylo, že to byl podvod Kalouskovo, že ať no, sundali daň... Od Kalouska a ODSáku a podobných, jako to tam není, to je bez debat, že jo. Jak říkal už Churchill, volič je idiot bez paměti, já myslím, že nám to všem patří, protože nechodíme volit, nezajímáme se, jakékoliv poznámky o tom, že kdo se nezajímá, bude zotročen a všechno to zaplatí, 90% lidí řekne, že fotbal, hokej, pivo, šminky, zábava, autíčka, motorky, cokoliv, toho politika nezajímá, no, jsme u toho. Takže já myslím, že to v pořádku, kdo se nezajímá, všechno bude platit. Nicméně, a zase jsme u toho, vy budete tvrdit, že pomocí voleb, že se nechá něco změnit? No, tak podívejte se teď do Německa třeba. Asi se něco změnit nechá, kdyby tak neřvolí. A co to se tam změnilo, prosím? Tak zvolili si někoho, koho Makrela nechce a musel během dne rezignovat. Tak věda, takže se zase nic nezměnilo, je to zpátky, jak to bylo. No tak to byl někej a rezignoval. Takže pomocí voleb asi druhé, tak... Ti, co k volbám nejdou, tak volí toho, kdo vyhraje. Takže i ti, co k volbám nešli, to by mě zajímalo, jestli pan Minář třeba k ním šel, vůbec volit, tak zvolili vlastně Agrofert. Jenom tím, že tam nešli. To zase musíte znát princip našeho volebního. Dobře, ale když tam půjdu a hodím ten neplatný hlas? Tak neuděláte vůbec nic. To jsou úplný keci. Ne? No musíte si nejprve, než začnete pindat, tak si přečtěte náš zákon, jo, jak funguje náš volební systém. Tady ty keci o neplatných hlasech a podobně se neběžte smát. No, takže nemáme, podle vás šanci. Není možné něco udělat. Jedině volbama, to ano? Neříkal, ale vysvětlete mě, proč... Tak jak jinak, než volbama to jde? Tak jak to jde změnit? To, mě právě řekněte vy, to tvrdíte vy. No, no já říkám, já že to je... Já způsobech, ale... No tak řekněte nějaký ten způsob, protože vy víte dobře, co já řeknu, co já tvrdím. Omezením konzumu, opět anglické přísloví, dej své peníze tam, kde se ti to líbí. To je jednoduchý, není co dodat. Když vám je nevememe před tím z 80%, jo, a udáme si je to gang, co no máme. A to právě by se mohlo ovlivnit v těch volbách například. Pochybuju, protože kdyby někdo prosadil, že se bude zdaňovat podstatně míň, tak by to musel udělat tak jako Kalousek asi, a výsledek je ještě víc, protože jinak by se ten systém okamžitě sesypal. No tak druhá věc je, a to je právě krásně vysvětleno v tom miniseriálu na Infovojně, i v mnoha jiných věcech, on tenhle seriál byl jenom velmi dobře udělaný, propracovaný, provázaný datově, proto na něj pozorňuji. V podstatě mě třeba neřekl nic novýho, co bych nevěděl, ale byl tak dobře udělaný, že by ho opravdu každý měl nastudovat přesně, to, co tenhle pán fakt jako pracně dal dohromady a tak dobře to dal dohromady a logicky provázal, by jsme každý povinně měli vědět. Tak řekněte něco, z toho, věci, prostě tak, takový ty odkazy, já to nemám rád, protože já to nemůžu teď nějak na to okamžitě reagovat a příště už zase bude řeč o něčem druhým, o něčem jiném. Ale na tohle nechci, abyste reagovali, chcete se na to mrko sám, nebo někoho pověste, nebo se s Norolí směrem domluvte, jestli vám to převede, nebo je to i ve videoformátu, no a... Ale teď jde o to, co tam je tak zásadního, tak podstatného. Protože jestli jsou tam uvedeny pouze nějaké fakta, které vychází ze současné situace, ze současného systému, tak to je nic neříkající, to se akorát bude zase jenom konstatovat. Takhle to je. Dobře, říkáme to nepřesně, oni to říkají přesně, ale to se pořád nic nezmění. No pozor, ten rozdíl mezi tím říkat nepřesně a přesně je dost zásadní. No já si nemyslím, protože důležitý je změnit systém. Důležitý je změnit systém, aby už to fungovalo jinak. To už říkáte x let a nehoste s tím ani o milimetr. A navíc navádíte to víte, lidi, že to... aby nevolili. Ne, já nenavádím lidi, aby nevolili. Já jenom říkám, že to je naprosto zbytečný, že to nemá smysl. Ale když někdo tomu nevěří... Dobře, tak co máte že... místo toho? Že já to... si taky nemyslím, že těma volbama něco hned zásadně ovlivním. Ale řekněte mi něco jiného. A... Proč byste vzdával něčeho, co mám legálně k dispozici, zatím to nezrušili?
Proč? Já vím, že je to třeba, řekněme si, že by volby něco změnili o 15%, jo? Teďka kašlu na ty procenta, řeknete 10%. Nemohou. Ale tak dobře, tak pak se o tom nemá co bavit. Prostě něco drobného můžou změnit minimálně na místní úrovni, mohou změnit dost. A i na té státní by něco přece jenom změnili, protože, jak říkám, máte hned čerstvý dnešní aktuální důkaz, jak Makrela a spol. Řvali v Německu, jenom protože se zvolil někdo, koho nechtěli. A to u nás se řve dávno, ale u nás se řve taky přece, že jo? To se řve všude. To bylo v Itálii, to bylo všude. No tak druhá věc je, že ti voliči taky za těma lidma nestojí. Oni si myslí, že hodí papír a pak si myslí, starejte se za nás, my na to sereme opět stejně jako předtím. A myslí si, že ten sám člověk za ty blbé, tupé, konzumní ovce něco vyřeší. Když ty ovce no to víte, že ne. To víte, že ne. Proto říkám, že to nemá smysl, protože... No dobře, ale potom teda... Jak za ní můžete stát? Vy zvolíte někoho, kdo bude vykřikovat, že já nevím, že sundá daně o 50%. To ne, ho zvolíte. Nebudu, protože to je naprosto nerealistický kec. No tak ono i o 5% je nesmysl, že jo? Nejde to, prostě no, to nejde. Jako když je volič idiot, tak ať si ho zvolí samozřejmě, to je každého věc, že jo? No tak když by řekl, že změní o 5%, že ubere daně třeba, tak ho budete volit? Zajímavější. Ale taky říct, to nemůže udělat. Prostě to nemůže udělat. Vy víte dobře, že v okamžiku, když by o 5%, tak o to víc by okamžitě narost schodek státního rozpočtu. Ale to, ten, je právě, to už je neřešitelná věc. To se už byla čtyřvát ostatní. Teď jenom prokazujete, jak ten monetární systém ve skutečnosti neznáte a nerozumíte tomu. Jo, jak neznám a nerozumím. A vlastně no, tak... nerozumíte ani... Tomu, ale to je krásný, když... to takhle, helejte, to je krásný, vy to vždycky zhodnotíte jenom, řeknete, ale neřeknete žádný důkaz. Prostě vždycky jenom řeknete, vidíte, jak to neznáte, vidíte, že žvaníte, ale nikdy jste neřekl nic. Na třídělný seriál, kde je to vysvětlené. A já jsem, vidíte... Na to tvrdíte, že vás to nezajímá. Počkejte, moment. Já tu mám, ještě jsem to měl teďko druhý hovor, ale to je jedno. Já ho vemu ještě za chviličku. Helejte, to není pravda, že mě to nezajímá. Mě to velmi zajímá. A já jsem se vás ptal, co tam bylo tak zásadního, jestli to opravdu může nějakým způsobem změnit systém, nebo jestli to je jenom velmi dobře popsaný, jak to funguje současný systém. Ano, je to tam velmi dobře popsaný. Tak, a to je k ničemu. A to je k ničemu. Tak to je ideální, tak pak jste opravdu teda nějaký sektářský blázen. Jo, to je taky krásně řečeno. A proč nejste vy sektářský? A proč, co budete řešit, proč si nemůžu myslet, že vy jste sektářský nebo nějaký fanatik nějaký politický strany a podobně, když mluvíte takhle? To je mě úplně jedno. Tak proč to říkáte o mně, že jsem nějaký sektářský, proč bych měl být sektářský blázen? Že chcete vzdělávat své posluchače a přinášet informace, protože když vás, a to nejenom já, to už jsem si... Já jenom říkám, že chci vždy pouze vyprovokovat lidi k tomu... Místo, abyste je nechal dokončit aspoň jednolitou myšlenku, to je taky další váš... Pokud budu postupovat tak, jak vy, já jsem vás nechal do té doby, než začnete napadat, jak žvaním, jak jsem sektář, to ví co všechno. No to napadáte. Já jsem vám to neříkal, já jsem se vás jenom snažil vytáhnout, co vlastně na tom je přínosného, co vy tady sdělujete. A zjistil, že nic. Já jsem vám to minimálně dvakrát také řekl. Ale vy jste řekl, že to je pouze ten něco, co dokáže. Počkejte, on mi tady volá. Že něco, že podepisuje, že podstatně lépe popisuje ten současný systém, který je špatný. No ale k čemu mi to je toto? Když je špatný? Je špatný nebo není špatný teda? Když budu vědět, že to je špatný, potřebuju to popsat? Že to je špatný? Kašlat na to. Jako středověký felčar, který neví o chřipce a o moru vůbec nic, ale bude na něj přikládat pijavice. Jo, za to ty dnešní o tom ví, toho, jako ty... zjistil, co to
tomu pacientovi doopravdy je, kde jsou příčiny té choroby, ano. Jaké jsou další souvislosti a možnosti. To jste řekl velice, velice příznačný, teďko konkrétně toho, ty chřipky, že jo, a podobně, to jste řekl velice příznačný nesmysl, protože dneska jsou na tom úplně stejně, taky o tom neví nic. A vymýšlí sami pitomosti. Stejně jako ty ekonomové renovovaní, který o tom taky neví vůbec nic, ale jsou velmi velice chytrý. Takže nevím, co na tom příznačného. Nebo určité chřipku třeba pijavicemi, jo, nebo tak něčím. Možná se budete divit, já nevím. Já vím, že na to funguje a mám to ověřený prachobyčený citron. Velmi, velmi dobře. Půl ráno, půl večer. Nevíte nic, ale chcete to všechno měnit. Jak to, že nevím? Já vám říkám, jakou mám zkušenost. Pokud jsem bral všelijaké prášky na to, tak to nikdy nefungovalo. Ale pokud teď 3/4 roku mám ráno citron, večer citron do vody, normálně půlku stačí, no. Tak mám naprostý klid. Tak naprosto v pohodě. Tak mi to ještě taky nevíme. Vy jste nesmírně zábavný člověk. Vy odmítáte skutečné informace. Ne, já neodmítám skutečné informace. Vlastně jakoukoliv možnost, kterou už dávno máte, abyste mohl s tím sajrajtem, ve kterým žijeme, aspoň s pár nepatrnými procenty maličko pohnout. Já neodmítám skutečné informace. A myslím toho, že nějakými ezoterickými nesmysly. Vkladáte mi do úst něco. Vkládáte mi do úst něco. Vy jste jak ten Otomar Zlínský. Nejste nějaký jeho kolega nebo něco, nemísto něj? No, pan Otomar Zlínský je ukradený, vůbec ho neznám, ale musím konstatovat, že má tak minimálně ze 40-50% pravdu. A já taky, takže vlastně je to úplně stejný, že? A nebo 100% máte jenom vy, nebo jak to je všechno? Hejte, pane, nic proti tomu. Sektu, jako neřešíte nic a jenom... Tak pokud budete takto dál to postupovat, tak nemá... Nemá cenu dál, abyste volal v tom případě, protože vy jste vůbec nic neřekl, jenom jste odkázal na nějaký zdroj, který, ano, já se ho můžu poslechnout, ale já jsem se ptal, co mi to má přinést a ostatním, jestli to je opravdu něco nového, nebo jestli to je jenom dobrý poznatek, nebo respektive popis. To jsem vám řekl, ale vy popis. Jako každý správný sektář nechcete slyšet žádný jiný. Ale to není pravda. Já neříkám, že to nechci slyšet. Co to furt vkládáte do úst? Já vám říkám, co to přináší. Já jsem se pouze ptal, co to přináší nového. Co to podle vás přináší nového? A vy řeknete, dobře to popisuje současnou situaci. No dobře, ale to není... No to jste řekl teda. Že to přináší to fakta, že já tady jenom žvaním a tam to přináší fakta o současné situaci a o tom, neřekl, jak že je to peněz. Popisuje jenom současnou situaci. A jak je vývoj peněz? Jak je vývoj peněz? Ano, jsem řekl, že to popisuje. A já jsem řekl, co tam je jiného. Příčiny a následky, různé konotace k tomu i případné návrhy řešení a možnosti, to s tím, to ne a tak dále. To jste původně neřekl. Vy vlastně teď mě vkládáte do úst to, co jste řekl sám, to je totiž další. Já jsem se vás ptal přeci, co to má přinést nového pro posluchače a pro mě a vůbec pro všechny. A vy jste řekl, že to pouze popisuje krásně, že já tu jenom žvaním a že to popisuje to krásně pouze, stav. To jsem nepoužil. Dobře, tak jste... Velmi dobře, ve všech souvislostech. Tak jste to jenom řekl. A přehledně je naprostý základ všeho, než se do čehokoliv dalšího pustíte. Kdo dobře. Takhle nepostupuje, tak je nezlobte se na mě, nebyl. Naschledanou. Tak to se máte čím chlubit teda. Naschledanou. Tak, máme tu další telefon. A já ho vymáčk, místo abych ho vzal. Ne. Já musím vzít teďko tadyhle pana Gece. Ahoj Ivoši, slyšíme se? Ahoj Pavle, slyšíme se dobře. Ahoj, já se omlouvám, já jsem to měl člověka, který tady do mě trošičku jel, tak se omlouvám. Dobře, já jsem to potřeboval nějak vysvětlit. V pohodě, já jsem to slyšel. Musím říct, že pán měl částečně pravdu. Určitě, určitě. Dodaňujou nám tu mzdu z takzvaný super hrubý mzdy, protože některá hlava mapa vymyslela, že snížejí daň z příjmu na rovnou daň na 15%. O tom jsem mluvil, ano, ale vemou to z větší částky. Ono to udělalo takovej daňový výpadek, že se toho někdo leknul. Tak to dodaňuje. Tak honem vymysleli super hrubou mzdu,
No ale aby to ještě vylepšili pro lidi, kteří si trošku jako víc vydělají, tak ještě vymysleli takzvanou solidární daň, takže ono to není tak úplně jednoduchý, ano, ty daně zpříjmy. Ale já jsem mu to nebral, jo? Já jsem jenom říkal, že ano, daní skutečně ano, ale předtím se odečte to sociální a zdravotní. Ale to je takový komplikovaný. Nemáš úplně pravdu, protože když si dáš, sválně jsem si našel kalkulačku daňovou, dal jsem si úplně jednoduchý příklad, když máš tady příjem od všech zaměstnavatelů, řeknu 500 tisíc za rok, pojištění zaplacené zaměstnavatelem 50 tisíc za rok jsem dal, samozřejmě on je vyšší z takovýhle mzdy, potom základ daně ze závislé činnosti není 500 tisíc minus 50 tisíc, ale 500 tisíc plus 50 tisíc. Takže oni ti opravdu zdanějí i to, co ten zaměstnavatel jako za tebe zaplatil tu daň, teda to pojištění. Jo, takže se zdaní. Já vím, jako my si nerozumíme pořád, jo, protože já jsem to bral, nebo on to bral, já nevím, je rozdíl daň a sociální a zdravotní pojištění, že to není, oni to tam skutečně sčítají dohromady a z toho pak dělají daň z příjmu. Ale já se bavím ještě sociální a zdravotní pojištění, který platí zaměstnanec, anebo zaměstnavatel, tam se to rozděluje skutečně. Ano, ano, rozděluje se to, nicméně no. To, co zaplatí zaměstnavatel, ti přičtou k základu daně z příjmu ze závislé činnosti. Pokud budeš podnikatel... Ano, daň z příjmu, ano, tam jo. Ale to sociální a zdravotní, který platí zaměstnanec, tak to je odečtený od toho. To jsem, ano, to, jo, to bude. Takhle ano. Jsem to myslel, takhle jsem ale to je myslel. Ale je prasárna, že ti připočtou to, daň, co tam platí daň ten všechno. Zaměstnavatel. Ano, takhle jsem to myslel a prostě ten posluchač to vůbec jako nebral v úvahu, protože, jo, ono, protože ono to svádí k tomu, že skutečně všechno je daň, jo, ale ono to je ve skutečnosti daň, jo. To, co musíš platit, je daň, to je logický, jo. Jako zaplatíš cokoliv, jo, v podstatě co i musíš. Poplatek za televizi je tak, forma je taky daně, daň, je taky, jo, daň, akorát přesně. Se tomu neříká daň. Přesně, přesně, akorát tady se to rozděluje a ta daň, opravdu ta daň, jak se nazve na daň, je platená ze všeho, z toho superhrubýho, kdežto to sociální a zdravotní zaměstnance se odečítá od té super. Je to takový trošku komplikovaný, ale je to tak. No. Takže nebudem to řešit, to je celkem nepodstatný. Podstatný je to, že prostě jde minimálně 56% pryč a ve skutečnosti to je 64 nebo ještě víc. Když se tomu připočítá DPH, který je taky, že jo, taková, to je nepřímá daň, no tak je to opravdu těch 79%. Určitě. No. A to je bez debat. Dobře, Ivoši, ale ty voláš z jiného důvodu. Přesně tak, já volám z úplně jiného důvodu, protože probíhala nějaká debata, sice na konkurenčním rádiu, ale výsledkem bylo, že se lidi ptali, jestli jsou pořádaný nějaký akce, výukový akce ve smyslu domobran, ač, jak jsem říkal, už veřejně zemskou domobranu jako projekt jsme ukončili, já už nedělám domobraneckou činnost, nicméně slíbil jsem, že i nadále budeme udržovat určitý znalosti na úrovni pro naše spoluobčany a momentálně je to od přátel ze spolku Česká civilní ochrana. Je to velice aktuální téma, protože, jak víte, v Číně nám zuří epidemie koronaviru, a tohle toho se to velice týká a sice jedná se o zítřejší přednášku na téma ochrana před OPZHN, kdo nezná z dřívějška tuhle tu zkratku, je to ochrana před účinky zbraní hromadného ničení. Ano. Samozřejmě mezi tyhle ty zbraně, kromě zbraní jaderných a chemických, jsou považovaný i zbraně biologický. A pokud máme správné informace ze zahraničí, tak to vypadá, že tato čínská epidemie je biologickou zbraní takzvané druhé kategorie, jo? Nebo druhé generace. Ano. Takže vřele doporučuji zítra kolega inženýr Vratislav Kašpar za spolek Česko.coo.cz na Novotného lávce v prostorách ČSVS, to je bývalá ČVTSka, tak v Praze od 17 hodin pořádá přednášku na toto téma. Vstupné je dobrovolné, takže když se zúčastníte, máte možnost získat zdarma informace o tom, jak se chránit před účinky OPZHN. Já se jenom zeptám, a když už jsi tady a máme ještě chvíličku času, jestli můžeš, co ty si teda o tom myslíš, o tom, o té současné
o tom koronaviru, kde to vzniklo, z jakých okolností, proč, jestli to má, jestli to je náhoda, nebo jestli to má nějaký účel. Zkus na tom něco říct z tvého pohledu. Já bych částečně odkázal posluchače na můj článek na serveru nvoo.org, který se jmenuje Konvoko. Je to konspirování na téma NVO a koronavirus. Tam je hodně informací, mám ho i na svém VK profilu a jsou tam i odkazy, na základě kterých takový závěry konspirativně vyvozuju. Podle těch to jinak informací, nejde dneska, že? Pardon? Že to jinak nejde, než konspirovat. Prostě nejde. Samozřejmě, to. Samozřejmě, nemůžeš nic říkat nemá... jako informaci, to ano, jsou všechno spekulace, ano. Konspirace. Ano, přesně tak. Ale na základě těchto těch konspirací si troufám tvrdit, že tato věcička je z laboratoře. Potvrdili to v podstatě výzkumy vědců Indie, kdy našli v tom viru koronaviru takzvaný SH sekvence HIV, což je velice zvláštní, nevím teda o netopírovi, který by měl HIV. Mm-hmm. No a z toho, co víme, tak bakteriologické zbraně takzvané druhé generace spočívají v tom, že jsou buď rasově nebo etnicky selektivní. A tato sračka s prominutím ten koronavirus jednoznačně vykazuje rasovou selektivitu vůči žluté rase, protože většina těch nakažených jsou příslušníci téhle těch ras. Já si myslím, že skoro všichni, já už jsem si to všimnul. Ne, není to tak, protože tím, jak se různě etnika křížejí po světě a jak docházelo k nějakým okupačním vpádům, znásilňování, tak prostě někdo má tu smůlu, že má určitou genovou sekvenci té žluté rasy a pak je samozřejmě náchylnej. Mm-hmm. A co je ještě velice zajímavý, že bílá rasa má určitou protilátku v těle, která vyvolává určitý stupeň imunity. A co je ještě velice zajímavé, že i v té žluté rase jsou proti tomu viru významně imunní ženy. Jo, mm-hmm. Ten počet nakažených žen je výrazně diametrálně jinde než u mužů. Mm-hmm. Pokud si sledoval včera na Ironetu, ať si myslím taky o něm svoje, vyšla zajímavá informace ze zdrojů v Hongkongu a samozřejmě my už dlouhodobě podezíráme Číňany, že lžou stejně tak jako každý komunisti, který to dělali za minulýho režimu, kdy lhali o Černobylu. Takže jsme podezírali z toho, že desetinásobně snižují počty nakažených, to se potvrdilo. No ale jestli teda snižují i 80-násobně počty úmrtí, tak to je teda pěkný průser, když to řeknu. Mm-hmm. Jo, protože ta mortalita toho viru by byla potom velice, velice vysoká. A zase v obráceně určitě k tomu směrují další informace typu, že Čína postavila za 6 dní nemocnici pro 1000 lidí ve Wuhanu. Včera už jsem našel informaci, že už plánují postavit druhou takovou nemocnici, to znamená během 14 dnů mít nový nemocnice pro 2000 pacientů. No a co nás vedlo k tomu, že ty čísla pravděpodobně jsou jiný, než říkají, je to, že mobilizovali po celé Číně asi 2800 doktorů a ty poslali do Wuhanu befelem. Mm-hmm. Jo, když si spočítáš, že každý doktor může v krizové situaci na tom lůžkovém třeba obsluhovat 50 lidí, běžný český praktik tady obsluhuje 1500 lidí v těch okresech, tak si můžeš vyvodit, kolik těch nemocných asi opravdu je a dokládají to i nějaký záběry, které unikají na internet z těch nemocnic, že tam jsou pacienti, kteří v podstatě leží na chodbách, mají u sebe kyslíkové masky, jo, dokonce jsou tam i pacienti, kteří sedí na židli, jsou mrtví, jako, takže ta situace asi tam opravdu jako není dobrá. Stejně tak Novozélanděni informovali o nějakých utajených kremacích těch obětí, což je taky velice zvláštní. Když pomineme právě, jaký to má následky, jak je to šílený, pomineme toho a zase si řekneme, komu to má především sloužit, pokud připustíme, že je to udělané úmyslně, tak kdo to mohl způsobit, tohleto? Pokud toto připustíme, pokud je to možné, já si myslím, že to připustit musíme, jo? Že taková možnost tu je, že to je nějaký úmysl někoho, jo? A komu to má sloužit teda? A proč je to teda dělaný právě v této době? Tak já bych si zakonspiroval asi dvouma směrama. Jo, jeden směr je samozřejmě na pozadí neustále probíhající válka klanů ve světě. Jo, jedná se tady o nějaké společnosti Bílého draka a podobně. Ta už probíhá velice dlouhodobě a v podstatě
v podstatě odřezává od řízení světa satanistické struktury. Jo, do těch patří i třeba ten americký deep state a podobně. Ano. Jejich cílem je rozvrat světa a odevzdání co nejvíce obětí svýmu pánovi. Takže nebyl by problém, aby obětovali těch 8 miliard lidí a znechali si tu zlatou půl miliardu nebo tak. Moment, vydrž chvíličku, on mi volá teďko tady, buď tam, jo, vydrž tam, prosím tě. Ano, haló, slyšíme se. No, dobrý den. To je pan David, ano, jestli to dobře čtu. Ano, my jsme byli na dnes domluveni, jestli se nepletu. Asi pletete, ale v pořádku, voláte do interakce, ale vy jste patrně byl domluvený na Svobodný rádio, není to tak? Ne, Svobodný vysíláč. Tak to teda nevím, já jsem nic nedomlouval teda s vámi. Tak hleda, že by to byl někdo jiný ještě. Kolega nějaký nebo já nevím, já se musím kouknout se v programu, ale já nevím, já buď... Já na tom nějak jako netrvám, ale... Jasně. Abyste neříkali, že jsem nereagoval nebo něco takového. Pane Davide, tak já vám řeknu, jaký telefonní číslo mě volalo, no. Ano, a bylo to domluvené od 19 do 21? Ano. Dobře. No tak to jsem nebyl určitě já, tak to byl někdo jiný, nevím kdo. Tak já se kouknu ještě, kdybych to tady, já se to nedostanu teď. Momentík, to hned zjistíme. Momentík, vydržte chviličku. To je zajímavá situace tohle. Ale to je zajímavý. Tady je to... Tak mi řekněte to telefonní číslo, prosím. No, teď jsem na rozpacích, protože já tady mám víc telefonních čísel. Ano. A můžete mi ho říct svoje? Asi ne, že? Svoje 603. Můžu říct. No, 603, ale já nemám. 603 nemáte. No. Nebude. 608. 608 mám. No, asi jsme spolu nemluvili, ale předpokládám, že byste si to nepamatoval. A kdy jsme spolu měli mluvit, nebo s někým? Kdy to bylo? No, myslím, že včera, nebo předevčírem. Ne. Včera to bylo, určitě. Tak to určitě ne, včera. Ne, nezlobte se, já vám velice rád někdy zavolám, jindy uděláme, pokud to máte zájem. Ale teď už já končím. Já mám celý den co dělat, ale... Jasně, chápu. Tak to došlo k nějakému nedorozumění. Pokud to nebylo na Svobodný rádio, panu Kapalovi, tak nevím. Ne, to určitě ne, to bych si pamatoval. Bylo to tam, co chodí pan VK, jako... Jo, takže Vítek. Aha, no. Aha, ale ten to přetáčí, takže zavolejte prosím Vítkovi, to je možný. No, ten to přetáčí, ale ano, jako... Ano. Já ano. Jsem čekal, že se ozve teda. Dobře, helejte, zavolejte teda Vítkovi, nebo jestli na to zapomněl, já nevím, já opravdu nevím, jak to tam je, jo? No dobře, tak on má číslo 603 424 274? Ne, to asi ne. 777, myslím, je na konci číslo, 3 sedmičky. Na konci je 777, jo? Myslím, že jo. Jo. Jo, tak teď mi píše Vítek, že to nebyl. Tak nevím. Pane Davide, nezlobte se, já musím končit, protože já... Je to jedno, dobře, tak jo. Ale je to opravdu nedorozumění, já když tak vám zavolám a provolíme si o tom, potom zjistíme, jak to vlastně všechno bylo, jo, za chviličku. Dobře, no. Děkuju moc, mějte se hezky, nashledanou. Tak, já se omlouvám za tento vstup, ale to je opravdu zvláštní situace toto. Jestli teda ještě můžeš v rychlosti půl minuty... Minutu v rychlosti, pokud by to byla zájem interní, což taky může být, tak by to byla v podstatě šance, jak zkratkou rychle zavést v Číně NVO. Ano. Jo, to znamená sociálně kreditní systém mají, teď zakázali cestování
a už by to najelo. Jestli někdo vymyslí nějakou šikovnou vakcínu, tak do ní udělá ještě nějaký čip a mají to zavedený během 14 dnů. Jo? Ano. Takže jenom ještě jednou zopakuju, chci pozvat posluchače na přednášku o ochraně proti účinkům zbraní hromadného ničení, která se koná zítra, to je 7. února 2020, od 17 hodin na Novotného lávce 5 na Praze 1, pořádá to spolek COO.cz, přednášejícím je inženýr Kašpar, který je specialista na tuto problematiku. Vstupné je dobrovolné, takže jste vřele zváni na přednášku. Dobře. Dobře, děkuji moc, já jsem teď úplně tady zahlcený všemi možnýma informacema, takže vůbec nevím, děkuji moc, přijďte určitě na přednášku, bude to zajímavý a já se teď musím s váma rozloučit, protože už tady čeká další studio s dalším pořadem. Děkuji moc, měj se hezky, nashledanou. Taky, nashledanou, dobrou.